To vzpomněl, zdravíme do Dačic. Čus! Jirka, jdi tam jiný beat. Dej tam jiný beat, jasně. Pulap! No, ještě zaskus. Si bude vymýšlet si takhle. Si pouštíš s manželkou večere tohle. Yeah, baby. Jirka Procházka, Denisa. A Texeira se rozteče. V Singapuru. Já v Singapuru zažije Texeira noční můru, protože Jirka mu nakope zadel, zakope mu jeho díru. Jo, nakope mu díru, dostane loket, bude si pak připadat jako polifoket. Procházka už má ready svůj pas na to, aby do Singapuru vyrazil tenhle ten raz, který ukáže 3, 2, 1, raz a pokáže, začne toho tenhle ninja. Procházka Jiří, je to tak, že on ví, že když svýma nohama a rukama víří, UFC championship se k němu blíží a jeho kámo nic netíží. Yeah. Se ví, že Jirka vítězí UFC světový. Dostane levý pravej hák, je to tak, ten tenhle chlapák není žádný trapák, dostane capák na rypák, tenhle ten Mexičan nebo vodka tě, tenhle ten pán, Texeira se rozteče jako smažák. Jirka, Denisa Procházka, nevím jestli je Pražák, ale je to Čech a tenhle ten kluk nebude mít pek v Singapuru, zažije Texeira noční můru. Bude to totální Texeirův provar, dostane bombu na rypák a potom na solar a bude ke dnu, bude ležet na lopatkách, ve svých sratkách se tam bude koupat a Jiří Procházka se bude v klidu nad ním houpat. Já, Texeira dostane sadu tvrdých ran a Jirka Denisa Procházka bude number one. Tenhle pán v tom bude sám a má jasný plán zvítězit a jeho pokořit. O tom my teď v rýmech můžeme hovořit, že mu nakope tu jeho tlustou řiť. Jo, palce držíme, věříme, že zvítězíme, že oceníme tohohle typa, který ví, jak to má padat. Kopy, kiky, topy, to znamená, že tam budou pořádný dropy, levej hák, pravej hák, je to tak. Já dělám třepy, kliky, aby mu mohl dát low kicky a high kicky a white kicky, reggae si potom bude zpívat a my se na to budeme dívat, jak bude svý ruce zvedat nad hlavu. Tenhle týpek má vážně odvahu jít do týhle klece bez keců, nakopat mu zadek. Denisa. Já, nakopat mu zadek. Denisa. Je to Jirka a ne Radek. Denisa. Je to Jiří Procházka. Jo, tohle nebude růžovou zahradou Procházka. Kdo vyhne, to není žádná otázka, odpověď je jasná. Jo, přijde první přesná a bude to K.O. To ti říkám, kámo, je to OK. Tenhle týpek je bojovník roka. Roku, ty cvoku. Texeira z toho bude v šoku. Až dostane kopačku do boku. Je to šampion, šampion, number one, šampion, number one, UFC, UFC, to se ví, ladies and gentlemen, please welcome new world champ od UFC, Denisa Procházka! To se ví, ladíte nejenom UFC, ale taky tele freestyle, dnešní díl máme za opět úspěšně za sebou, Dozer a Metoděj, kluci. Děkujeme. Přetahujeme, ale vzhledem k tomu, že Lukáš si čte knížky, tak máme půl hodiny ještě. Určitě.